Davide, meta 400 je pokořená, jak ti to zní takhle po zápase? Tak asi bych nikdy neřekl, že se k takovému číslu dostanu a určitě si toho vážím a není to samozřejmost odehrát 400 ligových zápasů, takže je to podsta a jsem rád, že zdraví drželo a výkonnost taky, takže určitě spokojenost a štěstí. Dneska jsme vyhráli, manželka slaví narozeniny a ty si odehrál 400 zápas, takže dneska perfektní den. Kdyby nebyl pohár a byla by reprepauza, tak by se to oslavilo, ale takže takhle ne a samozřejmě je to krásný den. Manželka narozeniny 27 a já 400 zápasů výhra, takže co víc si přát. Myslel jsi na to trošku před zápasem, na to, že se blíží ten 400 zápas? Snažil jsem se na to nemyslet, i když strašně lidí mi to předhazovalo, i vlastně rodina, takže se tomu nešlo vyhnout, ale snažil jsem se soustředit na svůj výkon a podat pro tým co nejlepší výkon a prostě vyhrát, takže jsem rád, že ten jubilejní zápas mi nezhořkl. Aktuálně v lize je pouze jeden hráč aktivní, který má víc zápasů. Je to Milan Petrža, tvůj velký kamarád. Ozval se ti před zápasem? Jo, řešili jsme to. Připomínal mi, že 400 zápasů udělal tady taky v Brně a prohráli, tak říkal hlavně, ať to já nezopakuju, nebo my z Plzní, tak jsem rád, že jsme vyhráli a ten 400 zápas si budu pamatovat jako vítěznej. Navíc si ten zápas odehrál v tom krásném bílém dresu, který je věnovaný městu Plzeň. Je to symbolický? Tak doufám, jsem místní, jsem odchovaný, jsem Plzeňák, takže samozřejmě, když máme nějaký patriotský dres, tak jsem nadšený a myslím si, že každý hráč, který hraje za Viktorku, tak by měl být patřičně hrdý. 400 zápasů, obrovská meta, ale i ty v 38 letech se cítíš dobře, je to tak? Cítím se dobře a musím říct, že se cítím líp než před pár lety, takže je to určitě i zásluha trenérského štábu, který mi dává v tréninku hodně pokouřit, ale já to potřebuju, takže jsem za to rád a tímto jim děkuju, že mi prodloužili kariéru. K zápasu, 3 body z Brna, urvaný, velmi důležitý pro nás. Strašně moc důležitý, samozřejmě i Brno je potřebovalo a když neberu Plzeň, tak Brnu fandím, ale dneska jsme potřebovali body a dotáhnout se k těm pohárovým příčkám, i když ještě nám nějaký body chybí, ale musíme vyhrávat v nějaký sérii 5-6 zápasů minimálně a docvaknout se tam, takže věřím, že teď jsme vyhráli po druhý a že jsme nastartovali nějakou šňůru, i když nechci zase mluvit dopředu, jdeme, je to klišé, ale jdeme zápas od zápasu opravdu. Bogy tě polil vodou v přímém přenosu O2 TV Sport, byla to nějaká odplata? Je to hovado, vůbec nevím, co si to dovolil. Ne, tak já jsem hrozně šťastný a už jsem mu děkoval v kabině, že dal góla a že mi to jubileum zpříjemnil. Myslím si, že on i dneska měl taky 150 zápasů, takže všichni jsme šťastní a pokračujeme v úterý pohárem. Ten krásný dres, ve kterém si odehráš 400, daruješ ho do Síně slávy, kam určitě bezesporu patří. Tak když o něj bude zájem, tak ho daruju do Síně slávy a druhý si nechám. Okay, we have 3 points, you scored. You are man of the match and you played jubilee game. Absolutely perfect day for you. Yeah, I'm happy today because we know that it would be a difficult game. The pitch wasn't very well, so it was difficult to play our football. So we know that we will get a lot of duels and just to be strong, more concentrate. And I knew that maybe I will get one action during the game, one opportunity, and I have this moment to score, so this is what I did. So I'm happy for the team. I'm happy also for Imbar because today was 400 games for him. So everything was perfect today. I wanted to ask you, tell us something about Limba. About Limba, it's Limba. I love him. You know, I call him Jeddah because now he's old. I call him my love Jeddah. But yeah, I have big respect for him because for game is almost 37 in he can play I think 14 easy, so I'm happy for him and also for us because now we can continue our series of the victories, so it's perfect before to play in mock up and then to play almost at home, so we need to keep going and now I think the situation is better for us. We have more confidence and the amount of confidence is higher.